Dámy a pánové, protože Pokémon 151 je the best set of the year, tak jsem si pozval tady toho speciálního hosta, nejspíš všichni znáte, jeho jméno je Matem a budeme dneska rozbalovat nějaký ETBčka, jedna versus jedna, každý tady máme jedno ETBčko a vítěz bere vše. Vítěz bere všechno. Jdeme na to. Jo, dámy a pánové, vítejte zpátky u nás na našem The Most Legendary kanále na ITSKIRO. Jo, takhle. To je pro nás vole srdcaře. Jo, okej, tak na ITSKIRO. Dámy a pánové, Pokémon 151, Hype Train still going, a protože to chceme trošičku ozvláštnit, trošičku to okořenit, trošičku to opepřit, tak tady máme speciálního hosta. Já tě vítám, kámo, Matema. Pro ty z vás, co nevíte, tak Matem je the biggest of the biggest, otvírá taky Pokémony mimo jiné, takže pokud chcete vidět openingy Pokémonů ve velkým, protože Matem to bere jakože, kámo, bereš to fakt jako ve velkým. Jakoby když už tak pořádně ne, jakože prostě jo. Musíš to jako... Jakože jo. A já jsem si říkal, koho jako lepšího si semka pozvat a zbetlit než tebe. A ještě je to vlastně jakoby takový i trošku jako souboj jako Praha-Brno vlastně. Jako realisticky jo, no. Ale... Víme, že Pražáci a Brňáci se moc nemusí, tak tomu dneska dáme pořádně pokus. A my vlastně jsme mohli si jako tady podat ruku a ukázat vlastně, že i Pražák a Brňák spolu můžou vycházet a tím ukončit vlastně všechny spory. Jako, ale my to neuděláme. My to neuděláme, protože nevíme, jak dopadne tady tenhle battle a na základě toho se teprve rozhodneme, dámy a pánové. Každopádně klikněte dole Matemovi odběr, máte odkaz samozřejmě dole v popisku. Na jeho kanál jsme točili opening, respektive battle UPCček, jedno UPC versus druhý UPC. Nebudu vás spoilovat, dost dobrý opening, myslím si, že se máte hodně na co těšit. Určitě se mrkněte. No a kámo, my tady máme tyhle dvě ETBčka. Teďka jaký je ten vítěznej, že? Z těch dvou ETBček. Já ti to přesně řeknu, to bude ten můj, protože já mám takovou speciální schopnost, já jako cítím energie. Jaj bože můj. Jo a já v momentě, kdy přiložím ruku na to ETBčko, tak já cítím tu energii z toho produktu a já to poznám. Já bych cítil vonu lesa, ale jsme v Brně, takže necítím. Každopádně, než se do toho pustíme, tak samozřejmě obě dvě ETBčka, máme správně takhle, obě dvě ETBčka máme z našeho The Most Legendary e-shopu Gengar.cz, takže kluci, díky moc, odkaz na e-shop Gengar.cz máte samozřejmě v popisku. Pokud chcete otvírat 151 nebo cokoliv, tak tam koupíte vlastně úplně všechno. A kámo, ty teďka docela jako fičíš i do vintage věcí, do vintage Pokémonu, a vím, že jste s klukama plánovali nějaký vintage zajímavosti. Ty. Přesně tak, takže to tam taky seženete, kdybyste si chtěli prostě, nevím, za mě třeba mě se strašně líbí jako koncept, my tady otevíráme balíčky a lidi třeba mi píšou, že otevírají s náma. Jo, a to je prostě hrozně hezký, takže pauzněte si videjko, objednejte si na Gengaru nějaký balíčky a můžete otevírat s náma a pak se nám můžete smát, že nám padla úplná tuška prostě. Yes. Dámy a pánové, já vám teďka ukážu mou speciální schopnost v přímém přenosu. Já se hrozně těším, jestli jakoby to nebude fungovat, tak jakoby, jak to jenom vrátíš prostě a bude to jakože moje speciální schopnost vybrat si ten horší. Kámo, jako realisticky, já ti přesně řeknu, z kterého ETBčka já cítím tu energii, jo? Dej mi 7 vteřin. Tak já vytahuji TikTok, já jsem ztratil pozornost. Tady tohle jsem zmiňu. Tady tohle je moje, tohle je tvoje. Já jsem si chtěl vybrat i tenhle ten, on je, tak, on je totiž takhle hezky, jakoby tady takový jako máčknutý. No a vlastně... já jsem původně chtěl i tenhle, protože ten už je natržený. Já jsem ho našel ve vitríně, když mi ho kluci posílali, a byl natržený, říkám, tak ten použijem na dnešní opening. Jo, protože oni ho tam vlastně vrátili, že jo? Jakoby do toho, oni vlastně do toho dali ty bangry. Počkej, víš co, ale co jsme to jakoby tak... Ne, jakoby nemusíme, já jsem to tady znovu zasíloval, ale skoro bys to nepoznal, kdybych ti to neřekl, že? OK, dobrož. Tak, hele, každopádně, v každém ETBčku máme 9 boosterů, takže jsem na to strašně zvědavý. Já jsem se do toho ještě nedostal. Nejde ti to, že? V pohodě, dej si na čas, kamaráde, my počkáme. Ty to máš. No takhle, já na to používám můj The Most Legendary nůž na síl, ale ten ty kámo asi nemáš, takže bohužel. A máš tady nůž na síl, nemáš? No, mám ho v kuchyni, protože jsem měl k večeři síry, tak jsem ho použil. Máme tady určitý bodový systém, EXko je za 1 bod, Full Artová karta je za 2 body, ARková karta za 3, SARko za 4 a za 5 bodů je Godpack. Freaking Godpack. Což na tedy je šance 1:500, takže pravděpodobně nám jakoby nepadne, jo, ale jako kdyby nám padl, třeba mě padl. Tak, je potřeba být ready. Přesně jako. Tak. Prostě musíme se pro to vymyslet nějaký bodování. Přesně tak. Tak. Obsah ETBčka asi všichni už nejspíš asi znáte. Jo, už jste podle mě viděli 1 000 000 openingu, takže jenom vyndáme. Je tady ta krásná promo karta Snorlaxu někde. Ta je mega hezká. Sice jsem jich tady nakupil asi 98, ale je fakt hezká. Je fakt moc pěkná, takže nice. Minimálně to je fajný. Nice. Pojedeme, kámo, asi stejně jako u tebe. Pack versus pack a budeme to tam sekat. Doufám, že padnou. Budeme to sekat jak mačeta. Přesně tak. Mimochodem, zdravím Johnnyho Mačetu, který má přijít k nám do podcastu 90, ale nejsme schopni domluvit termín. Prostě je to náročné.
Tak počkej, ty si vlastně, já jsem tady Patrikovi úplně hezky skládal ty balíčky, zatímco Patrik vždycky házel jako někam do hajzlu, takže teďka jsem se poučil. Tak. Yes, to má ten správný feel, kámo. Takže, a než se do toho pustíme, tak všichni do komentářů fingers fucking crossed. A dejte like, protože ono to jakoby funguje, ono vlastně jakoby to naštěstí tak jakoby, jako realisticky ono. Jo, že je, prostě je dejte like a ono to bude jako... Je to jakoby dokázaný, no. Tak jo, tak jdem na to. Abra. Rattata, Diglett, Drowsy, Poliwrath, Pidgeot a Omanyte. Arcanine, tak teď to přijde, kámo. Dobrý, tak teď to nepřišlo. Jo, ne, jako to? Nevadí, ne, to nevadí. My jsme je to, to, je, jo, jo, jako v pohodě, hele, my se nezlobíme, máme srdce plný lásky, máme odpovědi na otázky. Barvy! Dobrý, já, no. Já hrozně miluji tuhletu kartu. Jakoby já jsem jí hrozně obdivoval ve svém openingu, že ona má ten fire úplně jako pěkný. Já jsem byl včera jako... já jsem byl včera u kamaráda otvírat balíčky a paradoxně, i když mu padly krásné karty, Venusaur, SAR a tak, tak se mu nejvíc líbila tady tahle basic karta a dal si třeba do 5 slívů, říkal, to musí být drahý. Říkám, kam ta karta stojí třeba 5 korun. Jako. Ty nejdražší karty, tak ty jsou úplně jako, ne, mně se nelíbí třeba ani tohle. Hele, víš co, ono... Když to je Charizard. Ono je to hodně samozřejmě o té osobní preferenci, kámo, každý má rád prostě jiný karty. Přesně, každý mu se líbí něco jiného, někdo má rád blejskavý, někdo má rád... Neblejskavý. Tak jo, já mám rád Gatpack, já doufám, že si teďka půlnem. To by bylo ale pěkný. To by bylo protože nice. Jako z ETBčka, kdyby ti padl Gatpack, tak jako to je... Hele, já tam nic nemám. Je, pardon. Já mám Alakazama EX. Let's go, tak máš první bodíček. Tak... Vole, takový ušmudlaný, ale jeden bodíček tam je. Jeden ušmudlaný dobrý. Bodíček. Jeden šmudla. Šmudla tam je, no. Jeden šmudla. Dobrý. Ale Alakazama je velmi hezký půl. Je, jako takhle. Upřímně radši bych toho SR-kovýho Alakazama, ten je o něco hezčí. Ale dobrý, spokojíme se. Myslíš to, co jsem otevřel? Jo, by toho, no. Toho. Myslím toho, kterého jsem já ze 150 jako boostru neotevřel, no. To je jakoby on. Tak ty můžeš otevřít 151, že jo? Vole, kámo. Ho, nice one. Tak jo, Venonet. Ratata! PG. Víš, co je skvělý útok Metapoda? Já jsem si to dělal srandu to. On prostě, jeho nejlepší útok je Harden, neboli stvrdnout. Ano. Prostě to, to je prostě nejlepší Pokémon ever. Tohle Fable, už jsme u reverska, teď jsme. Nice, oh, boy! Máme Bobaru a ty krásu a ten Omanyte je moc pěkný, i ten Playbero. Tak jako, teďka to bude zajímavý. Teď to bude zajímavý, teď ti to hodně jako ty vole natěsňá. Já tam nic nemám. A ty máš Gengara, což je jako za 0,3 bodů. To jsme si řekli, že 0,3. Máme z Gengara, takže jako by to je jaký signature. Jež, ale kámo, jsou krásný. Omanyte teda mám, ale tady toho Polyworla bych, když vyhraješ, ho tvé koupím, kámo. Já ho tebe jako fakt koupím. Okay. Protože fakt ho chci 5 000. Jako... Jo, 5 000, dobře. Jo. Podle čeho prosím tě určuješ ty ceny, abych věděl, ty vole? Tak podle osobní preference a zájmu a když je nabídka, tak je poptávka, že jo? Teda když je poptávka, jak to je? Já jsem s matem. Ty jsi jako s matem. Kámo, ty vole, kámo samý, říčky ty vole, easter eggy, ty vole. Přesně tak. Ty jsi boss. Tak a teďka, takže tím pádem je to 4-3. Je to jako pretty close. Je to jako, zatím je to dost vyrovnaný, kámo. Tohle bylo jako hodně nice, ale ovšem. A já jsem se radoval, říkám si, ty vole, nice, 3 body, a ty najednou. Co to znamená, je to zelený? To jsem si v životě nevšiml, že tam je takový já zelený. Já nevím, průšek. Ale je to tam, no, je to tam. Jako maten. Tak, jdeme na to. Jdeme na další boostřík. Jakože je to dost vyrovnaný, ale já ti říkám, já cítím ty energie, kámo, já to cítím, já to feeluju jak nikdo, ty vole. Tak doufám, že si filoval špatně, no. Protože jakoby bych si docela si vzal jakože toho Polyvrilla. Jako Polyvrilla bych fakt ocenil, kámo. Omanyte mám, jako, to je v pohodě, toho úplně nepotřebuji. Ale já prostě vždycky to otevřu jak Jouda, prostě. Kámo, jak to ty náš? Já nevím, prosím, je to vždycky nějak tak je jako... vidět, že to ještě nemáš v ruce úplně, jakože jsi měl jako pár openingů, ale... Možná to nemám v ruce, ale mám Alakazama altartový dřeva. Jsem čekal, co řekneš, ale to je špej. Tak jo, tohle jsem třeba v ruce měl. Kabuto. Dobrá. Tak jo, jdem na to. Wow, pěkný, nice, pěkný. Kámo, taky ho myslím nemám. No a já tam nic nemám. Takže... Tak to vypadá, že můj Omanyte trip. Kámo. Tak já ti ho teda tady už rovnou jako podávám. Jakoby promiň, no, jakoby promiň. Ale ještě pořád je fakt jako dost boosterů. Ale ani toho Nidokinga podle mě, jako kámo, jestli tohle prohraju, tak to bude velký fail, protože nemám skoro nic tady z toho. Ten Nidoking je jeden, myslím, že z nejlepších těch AR-ek. Ten je fakt hezký, no. Že jako, ten jakoby je nejvíc populární. Jakože, come on. Chytni ten fokus, dobrý.
Ten je krásný. To je badass úplnej. Já začínám být trošku v pytli, ale na to jsme si už zvykli. Kráska na mým pytli. Říkám, musím dělat prachy, aby byly prachy. Musím makat, aby byly prachy v pytli. Kámo, víš, co jsem si všiml? Že ty vole všichni youtubeři dělají do rapu. Nechceš, kámo, dělat rap? Já bych hrozně, ale to se nedá poslouchat. Myslíš, že ne? Dáme nějaký song, ty vole. Dáme nějakou pokehybnu, ty vole. To by nebylo, ale guys, napište mi do komentářů, kdo chcete, aby jsme natočili pokehymnu. Jakože, já jsem úplně levej, nevím jak ty vole, ale jestli to tady vyhypujete, tak jakoby... Totálně, nejsem tomu uzavřený. Můžeme dát jako 10 000 lajků a udláme prostě. A to, že jako fakt přepal, ale jako když by se to tady dali, tak je to jako znamení, že prostě hej, to jo, to jo, jakože a myslím si, že by to bylo jako... Freaking hymna, ty vole, dobrá, ty vole. Až mě to použili do intra na opening Pokémoni. Kámo, já jsem podle mě asi úplnej Yoda, ale já jsem to asi úplně špatně otevřel a teď už, a počkej, možná jo. Tak jo. Tak mňau. Ale jako žádná karta z toho bych chtěla, bych toho Charizarda, víš? Já ti rozumím, kámo. Charmeleon. Ovšem, kámo, promiň, ale mám tady nějaký full artek, ty vole. Vinosaur, sorry, bráško. Wow, to mi to nějak padá. Vinosauřík, ouuu, to jsme říkali za kolik toho energie? Za nic. Jo, aha, takhle. Takže za další dva. Počkej, ty už máš hrozně moc. Kámo, já mám 6, já mám 9, ne 8, promiň. 9. 6, 9, ano, pravdu máš. 9 máš. Ha. A já mám 3. Tak ale furt to není ztracený jako. Jakože není, ale mám 3 balíčky. Jakoby musíš zabrat, no. Chtělo by to nějaký SAR-ko, jakoby nějakou Eriku, Alakazama, Charizarda, nevím cokoliv, tak to takhle, je jedno. Jako takhle, kámo, jestli mě teďka převálcuješ a tohle si sebereš. Tak budeš med. Tak, já budu asi plakat. Ale bylo by to hezký. Jakoby bylo, no. Bylo jako, by to... Takhle, já bych je od tebe koupil, jako realisticky bych je fakt jako koupil. Ale štvalo by mě to, že? No. Tak jo. Jdem na to. Já mám úplně vývoj. Kámo, ty to musíš dorovnat, jdem na to. Nidoran, Abra, Diglett, Persian. Mak. Daisy's Hell. Magnemite. Oh! Tak to není dobré! Tak teď kámo. Už jsem háj. No je to ještě Digletta. Ale Vinosaur EX. Oh, to si děláš srandu, tak to se dělá, tak to jsem sorry. Háj. Kámo, já jsem ti říkal, já jsem magician, já cítím energie, kámo, já to feeluju nejvíc. Že jsem to sebe neprohodil. Ty vole, promiň, no. Promiň. Ale Squirtle teda taky nemám, mimochodem, jako do Mastersetu. Já si tady hodně doplním. Jo, já nemám toho Vinosaura třeba teďka. Jo, aha, takže to hodně budává docela s těžkým srdcem, ale co se dá dělat, život. Hele, kámo, to je prostě ten, to je ta gamba, ty vole, to je ono. Jako. To je přesně ta gamba a ty, to je... It is what it is, nedá se svítit, ale jakoby takhle, hele, furt mi napadl ten Charizard, takže zase mě to jako nebolí tak moc. Já ho vytáhnu teďka, počkej, vydrž chviličku. Jo, okay, já ho okay, hnedka ti ho vytáhnu, ukážu, jak vypadá, vidíš, jak vypadá. Já už to nemám kam dávat, ty vole. Já mám dva balíčky, to abych se dotáhl. Já musím mít obou dvou Secret Art. Jo, no. Ale třeba, kámo, nevíš, vole. Kámo, nevíš. Takhle, jestli mě teďka převálcuješ, tak... Tak to kámo, jako čabas, no. Tak to zdarec, jako. Jakože já nevím, jakože takhle, ono, když mi padne to jedno Secret Art Rare, tak jako si řeknu, OK, nice, mám šanci to dorovnat, ale zase je to jako prohraný Secret Art jako Rare, takže je to vlastně jako na hovno docela. Ty vole, tak musíš táhnout dvě, ale kámo, nebo Gutpack. Tak pojď, kamaráde. Voltorb, Sandshrew, Dugtrio, Clefable, Tentacool, Primeape. Není to Gutpack, ani tam nic. Já se posíbala nic. Já se zblázním, jestli to kámo. Takhle půjde dál. Jakože sorry, kámo. Tak jakoby já si jedním pekem už to neudlám. Jakoby ne, no, ale aspoň mě třeba vytáhneš něco hezkýho ještě. Tak jo, to bych mohl ti vytáhnout, protože úplně chci, že? Tak jdeme na to. Kámo, tak fingers crossed, Bulbasaur. Sloupo. Já teďka vlastně jako poprvé doufám, že tam nic nebude. Rapidash, Nidorina, Magikarp, tak pojď, já tam nic nebude. Kráso, kámo, ale počkej, ten mi chybí do masteru, ty vole. Tak vole, gratuluju, bráško, nemáš zač. Jo, díky, ale já tady mám ještě golema, ty vole, Fulartovýho. No tak jo, tak... Takže, a to je pěkná karta tohleto. Takhle, vy z vás, co sledujete videa, tak to víte, jo. Já jsem vytáhl 4x zlatou kartu z tohohle setu a z toho 3x to byla ta stejná karta a ani jednou to nebyl Mew EX. Doufám, že máš radost a nějaká... Doufám, že mě teďka nezbiješ. Ty jsi docela vysoký, ono to není vidět, kámo, ale ty máš, kolik měříš, ty vole? 124. 124, takže podle mě dostanu na budku, já mám 178, ty vole. Ale já takhle kladivo, prostě, do země.
OK, guys, tohle bylo jakože dost dobrý úplně. Jo, za mě jako, to, jako z těch ETBček to padalo extrémním způsobem. Jakože dost dobrý. 100% se podívejte na náš battle UPCček u Matema na kanále, protože ten je taky hodně výživnej, ten je jakože v topu, to vám nesmí uniknout, dámy a pánové. A nezapomeňte kliknout odběr u mě, u Matema, prostě come on, jakože. Přesně tak, jakoby, hej, jako, jestli ses teďka pojel na celý video a furt nemáš odběr, kamo co děláš? Jseš prostě divnej. Ne, jako prostě co doteďka si dělal, jakože prostě sedíš a koukáš a jako reálně seš, dělej něco se sebou. Jako reálně seš fan nebo hejter, ty vole, já nevím, ty vole. A když dáváš dislikey, prostě nedej odběr. Jo, klikni odběr, hele. Budeš první u dislikeu. Guys, nezapomeňte, odkazy na všechny naše sociální sítě máte dole v popisku, Hero Hero, Discord, Instagram a samozřejmě musíme poděkovat našim klukům z e-shopu Gengar.cz, kde jsme tyhle ETBčka samozřejmě dostali a je to ten nejlepší e-shop na Pokémony ever, jakože ever, odkaz máte taky dole. A pokud se otevírá nějak s náma, tak se můžete i podělit v komentářích, co třeba padlo. Napište, co padlo. OK, co? Guys, budeme se těšit příště a pokud chcete další battle, tak nám to napište do komentářů, velmi to oceníme. Guys, díky moc a mějte se fajn. Čauko.